prostě čus lidi, jsem Konan a vítám vás u 49. dílu Žruta. A dneska budeme buchtnávat tohle čokominis, které ani nevidíte. Takže teďka jdeme na prohlídku. Takže teď to uvidíte zepředu, teď z boku, teďka z boku a teďka ze zdola, který nemá spodek. Jenom mimochodem výrobce chválím za super mikroskopické písmo, takže ani jsem se nedozvěděl výrobce, takže to může být buví co v tom, takže že ta čokoláda může být rozpuštěný kokain a buví co to v tom bude. Protože výrobce je mikroskopickým, takže já nemám lupu a víte, jak důchodci, takže buví, jestli mi to, mimochodem mi to dali fanoušci, takže doufíme fanoušci, že jste mi nedali zrovna blbý chuť. Takže to je jedno. Teď to jdeme ochutnat. Teď to musíme očuchat. Tak to vůbec nejde cítit ta vůně, ne? Špivačka, která experimentovala s prostitutkama. Co to? To jsem nečetl. Hezky to čokoládový voní, podívejte se, jak to vypadá. Jak kdybyste do toho rozmerocovali nějaké to psí hovínko. Víte, jak je jeden film a tam je onda hovínka, takže takhle to vypadá. Takhle to musíme dát. To kurva tady mám. A ne chuť, kurva. To si mám vymyslet? Chutná to jako patky bez chutě. Kde je chuť? Tady je chuť. Tohle mi nechutná. No. Nechutná mi to. Je to tvrdé jako kokot, že i kokot je méně tvrdý než tohle jako. Nechutná mi to, nedoporučuju to, ta čokoláda jde sotva cítit. Jestli to musí vidět Zemana, jak tady říká, že má pravo ještě na jeden vulgarismu, což mi jako je úplně upíčí a ta chuť nejde cítit, takže buď to Zeman nějak divně zpracoval, nebo kurva nevím. Nechutná mi to, nedoporučuju. Takže vám děkuju a uvidíme se zase jindy, takže papa, papa. Zlatíčko, miláčko.